Dobré ráno. Dobré ráno, my jsme tady vstali, Áňa už si skládá puclíky, Sýma se občerstvuje u maminky a my děláme k snídani co, Áňo? Vafle. Vafle, no tak a Áňa si k ním dá banán a mohla by z toho banánu dělat kytičky, co ty na to? Ještě jednou. Ne, to už nestihneme, už se vafle dělají. Tak až po snídani, jo? Ale maminka už měla vafly a podívej se, jak Sýma si s ní jenom trošku ožužlává a je spokojený, že jo? Jo, teď si ukous velký kus. Princezno, taky sundáme. Sundáme princezně korunku a chceš jenom zlatovláska? Je, to je krasavice. To maminka kouká a zkusíme tu dlouhou paruku. Chceš mít úplně dlouhý vlasy, Áňo? Lásko, co budeme dělat? Pánek. Co pánek chceš zaplíst? Náramek, jo, no jo, ale já nevím vůbec, kde je ten třpitivej náramek. Toho musíme najít. Co, Simo, najdeme ho? Tak pojď, sundáme tu paruku a najdeme ten třpitivý náramek. Nepamatuješ si, kam jsme ho dali, Áňo? A já si ten třpitivý. Já vím, který náramek chceš, ale já fakt vůbec nevím, kde je. Áňo, pojď, udělej bublinku, už ty tady si namoč. Tak, a udělej. Namcíš do toho kolečka. Jo, bublinky! Tak máme malý konflikt. Anička chce taky do kočárku, ale Sýma je malej Áňo. Ty chceš být v kočárku? Jo. Tak počkej, tak musíme udělat dohodu. Jak dlouho chceš být v kočárku? Třeba až tam k té popelnici žlutý? Jo. A pak to vyměníme? Tak jo. No je tam fejsek. Tak nakonec jsme to vyřešili. Anička chvilku jela a teď on vozí, ta to ne, šikovná. Šikulka. A Sýma, jak se veze. Ten má podnětu. Náměstí s Aničkou, s Haničkou a se Simíkem a pro Melisu tady chci něco natočit, protože se mě na to ptala. Melisa se ptala, jestli v Budějících ještě hotel Zvon, tak na tě teď koukáme, tady je ten žlutej a pak se ptala, jestli je tady hotel Dvořák, tak já jsem jí už odpovídala ve vzkazu a třeba vás to bude zajímat. Hotel Dvořák je vlastně tady ta stěna, jenom zachovaná prostě prázdná stěna a za ní je dostavěná moderní budova. Tak to je pro Melisu, aby věděla, že tu ještě pořád máme hotel Zvon i hotel Dvořák. A odbíjej nám na věži 11. Takhle vypadá hotel Dvořák, nebo galerie Dvořák zezadu. Moderně dostavěno a já vám ještě ukážu, jak to vypadá vevnitř.
Byla, super. No krása. Já se vracím napřed, Anička s Haničkou a se Simíkem se šli ještě projít k řece, ale já jdu dělat oběd, tak aby jsme to nějak stíhali. Obědu jdu dělat takovou smetanovou omáčku, zeleninovo, jakoby s kouskama masa. A vlastně to bude hrozně jednoduchý, na cibulový základ, trošku orestovaný, dám nejdřív kousky mrkve, pak na malý růžičky květák, na kolečka řekvičku, pak cuketu a tohleto jakoby masíčko. Lehce to podleju, podusím a budu to potom lehce zahuštím asi tapiokovým škrobem nebo nějakým bezlepkovým ryžovou moukou a to dám tam trošku smetany. Já vám to tady takhle spíš jako zrychlím, abyste viděli, co jsem dělala, ale už u toho nebudu povídat. V té směsi udělám rýži v rýžovaru a napadlo mě, zbyla mi tady trošku řepový šťávy, tak dám místo části vody řepovou šťávu a možná ta řepa, teda ta rýže, bude růžová. To by se Aničce, myslím, líbilo. Rýže to nakonec není úplně růžová, ale trošku narůžovila. Tady je ta směs, tady je Aničky, která mě od někud volá. Tak jaký to je, Áňo? Teda dobrý. Dinosauře. No dobrý, to je dinosauře. A ukaž. Co ti tam nejvíc chutnalo? Všechno. Tak ještě budeš papat, jo? Tak jo, tak papte. Ano, dinosaure. Ano, dinosaure. My jsme dva dinosauři, že jo? Takže ještě taky dinosaure. Ty maminka je dinosaure. A co ještě fialovej? No fialovej, podívej na to triko. Áňu asi unavil ten oběd a usnula tady. Spíš Áňu? Ale umí to dobře. Hele, kdo půjde razítkovat to povlečení? Hele. Já. Tak je vidět, že úplně nespí. Tak jo, tak tam půjdeme vybrat ty razítka, jo? Jo. Spí tam Áňa a ty už jsi se probudil? No, maminka ti musí pro věci do auta, víš? No,
Koukni. Když už tady máme vytažený ty folie, tak mě napadlo, že Anička má takhle občas nějaký buď malý dírky, nebo větší dírky a tady má taky dírku, že to všechno opravíme právě na žehlením nějakých kytiček a tak. Tak mi jdem na to. A my jsme teďkon, řekni, co jsme teďkon, co seš ty? Co seš ty? Kája a ty jsi bambuláček. Takže pozor, tohle je Kája a já jsem bambuláček. Nakonec tyhle hvězdy jsem vystříhla, protože tady jsou takový, tak jsem si říkala, jestli tam budou hodit. Tady to už jsem měla někde dřív vycvaklý a tady jsem vycvakla kytičku na tu díru. Teď jdu nažavit žehličku, pečící papír a bude to stejný jako předtím. Ještě k týhletý hvězdě, protože vlastně je to velká díra, tak pod to zevnitř dám tady kousek černý látky, aby jsem si vlastně tu hvězdu nepřežehlila až skrz na skrz, až k té druhé straně. Tak já jdu na to. Takže tady strčím vlastně tu černou látku. A to je fakt důležitý. Pak byste to nemohli odloupnout od sebe. A teď si ji tam srovnám. To nemá držátko žádný. Zlato. Tak. Takže takhle to mám. Teď tam dám tu hvězdu. To souší. Tam dát na tu špičku. Tam není nic na špičku, to je takhle všecko. Tak, teď tam dáme pečicí papír. A zažehlíme. A jak jsem vám říkala, nikdy nevím, kdy se sundává ta folie. A tahle je stejný typ, jako ta byla ta červená na berušce, takže asi se nechá vychladnout. A to stej, tady není díra ještě, jenom je to tam takový řídký, proto tam už dělám tu hvězdičku jako pro zichr. Hlavně tady musím zakrýt tím největším ty dvě dírky. Tak. Možná se nemá hýbat tu hvězdičku, jako přitlačit, že normálně trička se dělají na lisu, že jo, když se tam dělají ty folie. Tak zkusíme to hned sloupnout. Ale on tady si nebyl ten ochranný ten, to je rovnou. Takže tohle je povedený. Chceš si namalovat ulitu? No můžeš, ale já ti musím dát jiný fixky, aby to drželo. Vydržíš? Jo, vydržíš chviličku, jenom tady to nažehlím. No, tak já to přižehlím, hned jí dám, jo? Všechny červený. Jo, takže než vyndáme všechny červený, tak zkusíme přižehlit tyhle dvě kytičky, zase tím hejbu, no. Uvidíme, jak to dopadne. Tak. Jo, tohle jde sundat fakt krásně hned. No, tak tady to se zase trhá. Tak se mi vytrhla normálně tam, kde zrovna je ta dírka. A jo, a vidíte, co se stalo? Tady jsem nezapomněla dát kousek té látky. Takže já tam přižehlím. Jo, tak já tam přihodím ještě jednu kytičku a musím tam dát ten. Já jdu dát nějakou fixu na ulitu, jo? Ještě tu látku z té druhé strany klidně můžete takhle jako obstřihnout, nemusí tam být v takovým velkým kusu. Ona tam fakt byla jenom, aby zacelila trošku tu díru. A hlavně se vám to nespojilo s tím zadní stranou té nohavice, takže takhle úplně stačí. To stejně udělám na tom tričku. Tady jsou moje opravy. Všechny dírky jsou zažehlené. A snad to ještě Áně vydrží. Možná to ještě zdědí Simík. Sice asi to kytkatý tričko, i když proč ne? Proč by kluk nemohl nosit kytkatý tričko? Už je taky? Taky můžeš. Jo, ty to chceš dělat. Co ty jsi udělala? Co to mamka dělá? No, co? Tak co, kdybychom teď něco vybarvili? A víš, čím to budeme vybarvovat? Těma fixkama, to si můžeš vybarvovat nahoře, víš, těma tlustýma. Tady máme povlečení, který chceme udělat hezčí, že jo, Áňo? A co budeme dělat, Áňo, na něj?
Máme razítko. No, razítkova. Tady máme spoustu velkých razítek. A tady máme takový polštářek, do kterého ty razítka budeme namáčet a razítkovat. A máme černý a červený. Razítkujem. Ukaž, Áňo, jak to děláš. Tak. Tak. A hodně zamáčkni, hodně přimáčkni. Ukaž. No, krásná hvězdička. Tak, narazítkuj. Ukaž, jak to tam děláš. Tak, takový velký si vzala, jo. A, tak, a pak to otisknem. Děláš razítko, tak. Otisknout. Ukaž. Jo, krásná hvězdička. Razítkoval Áňo. Ukaž, co tady máš. No, tak já jdu za Simíkem. No, jak jdeme do těch schodů? Tady ruce, tady ruce. Hele, čtyři schody už jsi zdolal, tak zvoláš pátej. Super. Jo, ano. Tak a nožičky, nožičky nahoru. Jo, jo, neboj se. Neboj se, teď jsi šikovný kluk. No, jdeme nahoru. Tak lezem. Ručičky, nožičky. Jo, no, pochopil to fakt hned. Šikula. Skvělý. Tá, my jsme naučili líst po schodech sílu. Jedem. Jedem. Noha. Druhá noha. Ruce. To chtělo mu ukázat. A motivace. No koukni. A už jsi tady za maminkou. A i si mobil našel. Tak jdem nahoru. Všechny schody vylez. Úplně sám. Protože je to šikulá. Dostala jsem chuť na suši, ale protože mi došla, nebo měla jsem hrozně málo suši rejže, tak jsem jí smíchala půl na půl s kinou. Tak uvidíte, jak jí jde udělat i trošku jiný suši. Aničko, ukážeš mi tu náplast? A ty tam máš pebičko nějaký? Nemám, mám tam komára. Jo, tam byl píchanec od komára, že ono to je vlastně taková ozdůbka, že je to ozdůbka. A co to na tom náplasti je, prosím tě? Rybičky. Aha. A budeme teda teďko hrát a zpívat? Tak jo. Vypadá suši s kvinou a já tam budu dávat ochucenou sojané s osiračou, okurku, mrkev, avokádo, uzený tofu. Zamotáno, tuto dát vychladit a už teď mám na to hroznou chuť a hlad. Jdeme s Aničkou dělat jednu věc, kterou jsem si vzpomněla, že jsme dělali s mojí babičkou. Je to taková, určitě to znáte, někdo tomu říká francouzský toast, ale moje babička tomu říkala rohlík ve vajíčku a v cukru. Takže Anička teď rozbíjí vajíčko, zase tak šikovně. Ukáž, jde ti to? Nádhera. Super. No a teď ho rozšleháme, dáme do něj trošku mlíčka a pak mě budeme obalovat rohlíky a smažit je na pánvičce. Teď ho tam otoč. Tak, tou vidličkou opatrně. Ještě. No, můžeš si pomoct ručičkou, to je dobrý. Super. Tak, pak to dáme tady na pánvičku. Krásný. Tak, super. Je, na to. Ne vedle, ale tady takhle. Tak, teď to takhle položíme. Otočíme. Tak, a ještě to můžeš pocukrovat z druhé strany trošičku. Jo. Tak. No a zase to položím, ať tam dám další, jo? Tady je chudá večeře mé babičky hotová. A Áňo, ochutnej, jestli ti to bude chutnat. Ochutnej, jestli ti budou chutnat tady to dobrůdka, co si udělala. Tak co? Je to moc dobrý. No tak to mám radost. No, že je to moc dobrý. Tak hele, budete s mamkou papat, jo? Jo. Tak tady je to kvinový sushi. My se jdem do něj dát. Ale Anička říkala, že ho nemá ráda. Co ty máš ráda nejvíc? Míchaný vajíčka. Míchaný vajíčka. Ale tady ty dobrůdky, co jsme spolu uvařili, taky byly dobrý, ne? Skoro jako míchaný vajíčka. Líbil se vám můj vlog? Chcete mě podpořit?
pozvěte mě na kafe. Odkaz najdete dole pod videem.